znovu mezi Českou republikou a Ruskem. Afinogenov. Zakázané uvolnění. Daciuk, Markov, Višněvský, Markov, Afinogenov, Eliáš, Markov, Havlát, Eliáš, Jágr, Hamrlík, Havlát, Střela nebyl, Havlát, Jágr, není to gol, Kovalčuk, Afinogenov, v čase 2 minuty. Takže Roman Hamrlík jde na 2 minuty za podražení. Nevykecávej se tam a hrajme. Ano. Buli vyhrává Alexej Jašin. A Čechmanek chytá. Kotalík. Vyhodil. Ovečkin. Prospal, vyhodil. Stále Václav Prospal. Zkoušel vystřelit, ale netrfuje branku Kovalev. Ale Špaček vyhazuje. Kabibulin. Prospal. Stále Václav Prospal. Snažil se vystřelit, ale Kovalčuk, Daciuk, Kovalčuk, Daciuk. A Kubina vyhodil. Višněvský, Daciuk, Kubina, Markov, Kovalev, Jašin, Kotalík, Ovečkin, offside, neboli postavení mimo hru. Takže tady vidíte útočné řady Ruska. A tady vidíme obranné dvojice. A zatím je stav utkání 0-0. Špaček, Petr Čejánek, Petr Sýkora, Kabibulin chytá. Tady vidíme útočné řady Čechů a obranné dvojice Čechů. Hamrlík, stále Hamrlík, Jágr, Havlát, zakázané uvolnění. Daciuk, Markov, Afinogenov, Střela nebyl. Daciuk, Kovalčuk, Židlický, Daciuk, tyč. Buli vyhrávají zase Rusové. Kalinin, Žitník, ale Erát, Lang, stále Robert Lang, ale ruský brankář chytá. Nikolaj Khabibulin. Buli vyhráli Češi, Kubina, Erát, Kovalev, Ovečkin, stále Alexandr Ovečkin, Kovalev, Jašin, Špaček. Špaček za brankou, Erát, Lang, Kotalík, Střela a brankář chytá.
a vyhráli Višněvský, Kovalčuk, Daciuk, Jágr. Daciuk a Finogenov. A jak vidíte, právě probíhá výhoda pro je menší trest. Jaromír Jágr za 2 minuty za nedovolené bránění. Rusko právě první přesilovku nevyžilo, takže uvidíme na teďka druhou. A Češi zase vyhazujou. Višněvský a Finogenov, Kovalčuk, Višněvský, offside. Běží poslední 4 minuty do konce první třetiny. Prospál. Stále Václav Prospál. Lang. Menší trest. Dmitrij Kalinin 2 minuty za nedovolené bránění. Sergej Gončar, Zubrus, Čechmánek chytá. Vhazování u Čechmánka. Nastoupí proti sobě řada 4 a řada 3. A běží poslední 2 minuty do konce první třetiny. Fjodorov, Kasparaitis, Fjodorov střela minul. Židlický, Šleger, Čejanek, Petr Čejanek, ale není to gol. Češi budou hrát přesilovku 4-3. Nikolaj Habibulin 2 minuty za podražení. Sice za tohle bych já dal nájezd. Jelikož nejsem rozhodčí, tak uvidíme českou přesilovku 4-3. Konec první třetiny.